700. 700, vám vrátím. No, nemějte obavy. To byla zkouška rozhlasu. Ukažte ruku. Ne, nechcem drobný. Takhle, 700. To je henou, tak. To vám vydrží dlouho. Jo, henou. A co, co panáka? Panáka, máš něco jiného než zelenou. Ne, zelená ne. Je levná. Zelená je levná. Takhle, vodku štarkáme za výsou druzí straníci na plenární zasedání. Takže nám byla zelená jenom. Rozkaz měl jasný, střízlivý. A tu lamorku jednoho diverzanta anglického, no, tady soudru zašilil. Tak vám zbyla, no. To když rozbalíte, tak uvnitř uvidíte, tam je výherní. Tam je láhev víra někde. Vína, ale musíte to rozbalit. Až jako na sále, ale některý, no. Jako. Nějaký je to. Že jsme zastřelili toho dekadentního soudruha z toho Anglického západu a zkusíme, jaký tento dekadentní pití tady. Razítko. 200. A dvě zelený. Krásný. No a na rukavici rozpleteme. Dí. Dí. Tady je kořálka taky. A podívej se do zrcadla, jak se snad nalíčila. Hrozný. Zemí, ty si neumíš vůbec udělat řasy. To v obočí. Jasný. A ty jsi zelenou. To jsou soudružky z Moskvy. Já vím, to ti nechutná na to víno, co jsi doma vychlastala francouzský dělo. Ne. Balšoj tě já. Jo, ty mi dáš ještě razítko, sorry. No to je jakový mizerný teda. To je hena, to vydrží. Soudruzi nástup i soudružky baletky. Ještě jednou soudruzi do trubky, tak někdy soudruzi jsou už ožraví. Vážené soudružky, vážení soudruzi, dovolte mi, abych vás přivítal jménem buržoázního spolku Vozu Citroën. Dnešní veselici v úctě k našim ženám. VDŽ a jeho oslavy většina z vás zažila v podobě mumních zvratek a polámaných karabináků. Ale dnes jsme se rozhodli toto změnit. My si žen vážíme a proto jsme povolali soudruhy z Prahy, rokeři, Dobrec Ivo Pěšáka a parádníci, co marší. Přeji vám příjemný večer a prosím, nezapomeňte, půl jedenácté překvapení pro naše ženy. Děkuji vám. Tomu. Děkuji vám. Hezky se bavte. Žájem těbě, daragý druh, dej sem hundrtku. Co to korona? Ježíši Krista! Co toto přišlo? Kilo nám dej. Soudruzi z Uzbekistánu. Dnes si panáka. Soudruhu i tobě. Přijeli z daleké Afriky, soudruzi. Soudruzi z Kení. Soudruzi z Kení. Dej mu razítko na ruku.